Kvízová otázka. Víte, co se stalo v roce 1995 a stále výrazněji to ovlivňuje i váš život? Nedávno proběhla pro některá česká ministerstva prezentace plná grafů se zvýrazněným rokem 95. Co na nich bylo? Podívejte se. Oceány a jejich ohřívání ze spodu. Šipka míří právě na rok 95. Vývoj zemětřesení a sopečné aktivity. Tání ledovců od spodu s informací, že se tento proces intenzivně zrychluje právě od roku 95. To se týká nejen Antarktidy, ledovce soudného dne, ale taky Grónska a Sibiře. Graf týkající se magnetického severního pólu. V roce 95 začalo urychlení jeho driftu, teda posunu, a došlo ke změně směru. Dochází taky k oslabování magnetického pole Země. A další graf zachycuje zrychlení rotace planety. To zdaleka nejsme u konce. Zásadní událost se stala v letech 97 až 98. Tehdy došlo k náhlému posunu zemského jádra. Změny v jádře mají vliv na rotaci planety. Zvyšuje se odstředivá síla, která tlačí magma zevnitř směrem k povrchu, co navyšuje sopečnou činnost a počet i intenzitu zemětřesení. Země se v důsledku odstředivé síly rozpíná v oblasti rovníku, co způsobuje trhliny v zemi a voda uniká do hlubších vrstev. Jedná se o jevy, které naplno probíhaly na naší planetě před 12 000 lety a předtím před 24 000 lety, 36 000 lety a tak dál. To samozřejmě nemá nic společného s lidskou činností nebo s emisemi CO2. Všechno nasvědčuje tomu, že od roku 1995 začala planeta vstupovat do dalšího cyklu, ke kterým dochází jednou za 12 000 let. To máme odpovědi ohledně roku 95, ale mě zajímá ještě jedna otázka. Představte si, že pracujete na ministerstvu České republiky. Co po takovéto informaci uděláte? Aby to bylo srozumitelné pro všechny. Detailní prezentace na toto téma skutečně před pár měsíci proběhla pro několik lidí z našich ministerstev. A já se ptám, proč mlčí? Proč mlčíš? Proč neřekneš, že existuje i jiná hypotéza změny klimatu než CO2? Proč neřekneš, že děláš autocenzuru, abys vyhověl a měl klid? Já vím proč. Důvodu je hodně, ale jeden stojí nad těmi všemi. Jsi teď politik, který chce zůstat u moci. A ty mlčíš, protože mlčím já, ten, kdo tě volil. Ale to se mění. Já začínám mluvit spolu s mnoha dalšími. Předáváme tuto informaci dál, abys i ty nakonec našel odvahu nebýt jenom loutkou. A pak společně zrealizujeme řešení pro nás všechny, protože východisko existuje.